To byl takový trash talk, řekněme, s Vémolou. Takový rypnutí jenom, rypnutí no. Trošičku, rypnutí, no. A to mi přijde v pohodě, no. Mně se zase jako, pak když tam někdo... On nějak to moc ale nebere zatím tu výzvu tvojí, ne? Říkal, že se na tebe moc nesoustředí teď. Ale nesoustředí, ale na druhou stranu on si asi musí uvědomit, že není matchmaker ani promotér a není úplně jako na něm, s kým bude zápasit, že prostě... A vždycky to může asi odmítnout, no. Jako to... asi nemůže od nikdo donutit, aby do toho zápasu šel, nemůžu tam dovést řetězek, pokud prostě nechce, že jo. Ale pokud není... Prostě ty zápasy, člověk si nevybírá ty zápasy sám, že to vybírá ten promotér, že jo. Takže on jako může říkat, že to nezasloužím a že nejsem hoden nebo cokoliv. Ale pravda je taková, že pokud mu Ondra Novotný řekne, že prostě zápasí se mnou, tak jako nemá moc jako možností, jak se z toho vykroutit. A čím si vysvětluješ to, že se z toho doteď kroutí, tak nějak jako trošku se bojí, myslíš tebe? A tak... Ne, tak já nevím, no. Nechce se mu asi, no. Ale jako takhle, že se bojí, to není tak asi... musí mít nějaký důvod asi, no. No jasně. Byl jsi v UFC, jako jsi asi hoden toho zápasu. Já myslím, že se mu prostě do toho zápasu nechce, protože jsem ten soupeř typově pro něj jako jsem... Stylem boje, jo? Stylem boje, no. On rád jako má ty strikery, nějaký kickboxera, který je prostě hodí na zem. Snadno a tam se ho poválí, ale ty lidi, co jako mají spíš ten wrestling, zem dobrou, tak tomu nevyhovuje, no. Ty bys šel na něj jak? Ale to se bych ho udeřil pěstí do obličeje. Jo? Jako z voleje rovnou, jo? Ne, neptal by se vůbec. To asi nebudu tady nějak jako rozebírat. Nebudu tady rozebírat nějakou strategii, pokud... Třeba se na to nebude dívat, že jo? Pokud to zápas měl dojít, ale... Tak ale... asi to není úplně aktuální teď, co si budeme povídat. No jasně, ale tak to můžeš prozradit. Já bych... Určitě bych s ním stál, jako no. Postojově teda by si šel. Protože myslím, že ten... Ale já, když ho vidím, on se vždycky vrhne na někoho, povalí ho na zem, to by s tebou nešlo? No, protože si vybíráte soupeře, se kterým to jde dobře, že jo? Jo. No jasně, no. On vyšel s nějakým wrestlerem naposledy. Nikdy, že jo? Já, nebo jim, nikdy. Se mnou jaký letos nic? Když byl UFC, že jo? Od té doby ne. Takže a já se na to víceméně víceméně se na to těším, nebo rád bych ten zápas měl i z toho důvodu, že já právě vždycky taky, já bych taky chtěl s wrestlerem mít. Já s wrestlerama chodím hrozně málo. Já si myslím, že můj defenzivní wrestling je lepší než ten ofenzivní. Ale nemám pořádně jak to ukázat v zápasech, protože většinou taky mám, většinou dostanu nějakého strikera, no. Takže abych rád i... Takže by to byl taky souboj zajímavý dvou podobných stylů, dalo by se říct. No, jasně. A ještě dvou jediných Čechů, co se probojovali do UFC, to je hezký příběh, mně by se to taky líbilo. Já taky myslím, že to je dobrý příběh, ale no, nevidím důvod, proč to neuskutečnit.